Naše regionální televize Jih měla tu čest zavítat do 3 největší akce svého druhu v České republice, a to na lekce věnované stylové hře na dobové hudební nástroje, na lekce sólového zpěvu, historického tance a herectví. Mezinárodní letní škola staré hudby kombinuje praktickou i teoretickou výuku s pravidelnými večerními koncerty a představeními. Mezinárodní letní škola staré hudby v Leticích je už po 34. Je to 34. ročník, jsme velmi rádi, že tady můžeme být. A ta tradice, bych řekl, že je vzájemná, jakože to není jenom, že my rádi jezdíme do Valtic, ale vlastně i město Valtice nás velmi rádo vítá. Na kterých místech ve Valticích probíhá? Probíhá na řadě míst, teďka zrovna stojíme v areálu střední vinařské školy, ale tady máme část tříd, ale také jsme na základní škole, na základní umělecké škole, působíme také na zámku a ve farním kostele. Letní škola se stává z více než 30 tříd a pokrývá jak soulové obory, zpěv, nástroje, tak i skupinové třídy, taneční, hereckou, nejrůznější ansámbly, orchestry. Kolik účastníků se letos sešlo? Účastníků je letos kolem 320, je to víceméně stejný počet jako loni, což považujeme za poměrně dobré číslo i vzhledem k tomu, jaká je ekonomická situace. Dostanou účastníci i potom nějaké ohodnocení, vysvědčení? Pakliže mají o to zájem, my můžeme vystavit potvrzení o účasti a někteří to skutečně chtějí, takže dostanou. Kde potvrzení využívají potom účastníci? Tak našimi účastníky jsou nejenom amatéři, ale velmi často studenti hudebních škol a dokonce i pedagogové z různých uměleckých škol, takže oni mohou to potvrzení potom použít i ve svém studiu či zaměstnání. Jaké obory mohou účastníci navštívit? Tak celá naše škola je zaměřená prakticky pro všechny, jak pro mladé, staré, střední, tak i dokonce děti. Jak pro profesionály, tak i amatéry. A ten profesionál si zde najde, když to tak řeknu, opravdu to své, protože zde vyučují lektoři opravdu té světové úrovně. Je jich asi přibližně 30 s tím, že ty obory jsou zaměřený skutečně na to, co kdo umí, na co se zaměří. To znamená na zpěv, na sólový zpěv, třeba 3 lektoři, ať už z celé Evropy se sjíždějí zde, a nebo na ansámblový zpěv, ať už je to dokonce zpěv kostelní nebo světský zpěv. A kromě toho samozřejmě jsou zde třídy zaměřené na instrumenty, sólové instrumenty, jako je barokní fagot, barokní housle, kytara, loutna. Samozřejmě nemůže chybět ani samozřejmě u těch smyčcových nástrojů veškerá ta paleta, kromě houslí, violy, kontrabasu, violončela, tak také takové zvláštní nástroje, které dneska většinou neznáme, jako je například viola da gamba. A samozřejmě velice populární i dnes začíná být zobcová flétna, takže máme několik tříd zaměřenou na zobcovou flétnu, nebo samozřejmě ještě příčné flétny barokní, které se samozřejmě liší od těch moderních. Zmínil jste zahraniční lektory, odkud k nám zavítali? Tak prakticky z celé Evropy, ale kromě Evropy máme zde lektora přímo z Izraele, Šaleva Adéla, který vyučuje čembalo. A na hodinu výuky čembala právě pana Šaleva Adéla jsme zavítali. Pan Šalev Adel je izraelský čembalista a dirigent, působící celosvětově, především ale v Německu a Izraeli, řídí soubor Akademia Daniel. Co vás do Valtic přivedlo? Actually, I was here in 92, 93, I believe 94 too. I lived in the Czech Republic till 2001. This is like the temple of early music. This is like where all the early music geeks of this country reunite every year. It's a must place. So it's coming back here. It was more than a natural. I was very happy when the mail came in 2017 asking me if I would like to return. It's like I'm back home. Na výuce flétny jsme měli možnost opět sledovat další zahraniční lektorku, tentokrát původem z Argentiny, která studovala v Nizozemí, kde také dnes především působí. Zde jsme byli svědky nácviku na večerní koncert a poznali jsme, jak velmi důležitá není pouze samotná hra na hudební nástroj, ale také k tomu odpovídající vznešené chování, mimika v tváři, postavení těla, dobově typické poklony. Vítejte na výuce barokního hoboja ve Valticích. Tak
Takhle hezky nás přivítal polský lektor pan Marek Nevědzal. Jak dlouho vyučujete hru na hoboj? Učím už 10 roků, učím v Poznaniu na Akademii hudebných umění v Poznaniu a taky dělám už dost dlouho kurzy. No 10 roků? Ne, 20. Myslím, že už to bude 20. Prvé kurzy, kterým se dělá na barokní hoboj, byly právě tady ve Valticích. Co se vám na Valticích nejvíc líbí? Atmosféra, absolutně. Geniálna. Takže nalada a to, že všichni mají rádi hudbu spolu, prostě hrajou a večer tancují prostě a party a rozmawiają furt o tom. A chcou být prostě furt spolu. Myslím, že to je velmi důležité. Co třída, to netradiční a krásný zážitek, ať už se jednalo o solový zpěv nebo dobový tanec či nácvik orchestru dětí. Mně se líbí, že tam hrajeme na nástroje a baví mě to a že se nikdy nenudíme, když přijdeme. Na jaký hudební nástroj hraješ? Na flétnu. Co tě k tomu vedlo? No, že ten zvuk, když ho posuneš nahoru, tak když se snažíš, tak je to hrozně hezký zvuk. Kdyby měl nějaký nováček zájem o hru na dobový nástroj, co pro to musí udělat? Tak hlavně musí mít chuť, to je to nejdůležitější. A ano, dneska třeba sehnat kopie nebo dokonce originály dobových nástrojů není úplně snadné, ale rozhodně těch možností je více třeba než před 20 lety. Může to být poměrně drahé, ale na druhou stranu také umožňujeme, bo jsou možnosti si ten nástroj nejdřív vypůjčit, oskoušet a postupem času třeba si teda zakoupit vlastní. Takže ty možnosti jsou. A taky důležité vědět, že vlastně naši účastníci mohou přijet i s moderními nástroji a zkoušet nejdřív hrát na moderní nástroj a teprve potom postupem času přijít na dobový, na jeho kopii. Valtice a Mezinárodní letní škola staré hudby už k sobě neodmyslitelně patří. Jaká je spolupráce v rámci tohoto ojedinělého projektu? Jak město Valtice podporuje je Mezinárodní letní školu staré hudby? Tak v prvé řadě je to vlastně vůbec ten zájem o školu, takže my jsme velmi rádi, že pokaždé můžeme přijet a město přispívá jednak tím, že dává dotaci, my žádáme pravidelně o dotaci na tento projekt, protože bez dotací bohužel vlastně ji není možné realizovat a zároveň vlastně všichni jsou velmi vstřícní v celém městě, takže jsme ubytovaní na vinařské škole, využíváme všechny tyto objekty a zároveň ještě spolupracujeme i s turistickým informačním centrem, takže vždycky, když je něco potřeba, jakoby nějaké maličkosti, tak se můžeme s důvěrou obrátit na město, což je skvělé. Moc jsme za to opravdu velmi vděční a přispívá to k té jedinečné atmosféře, kterou tady máme.